Hele, čím jsem starší, a tím neříkám, že ve svých 33 jsem prostě jako starý, jo? Jako i když se tak cítím, i když se tak sem tam cítím, tak to pořád není úplně ještě příšerný, ale pokud vám ještě nebylo 30, tak dejte na má slova, když vám bude 30, tak pocítíte všechno. Skákání ze stromů a lezení po střechách a žraní žížal a podobně. Už to nikdy nebude stejný. A v takovémhle věku, kdy už jako pracujete a zároveň máte prostě rádi nějaké věci a tak dál, máte nějak utříděný život, tak si vážíte volného času a hrozně moc se to projevilo na gamingu, na hraní jako takovém, kdy já jsem dřív fakt hrál každou kravinu, fakt každou blbost, která se mi líbila. Jakmile přišla práce, tak jsem každou takovou pitomost kupoval a já mám bohužel nějakou formu určitě OCDčka nebo něčeho podobného, kdy kromě toho, že potřebuji mít určitý věci podle sebe a uklizený a tak dál, tak nemám rád, když je něco nedodělaný. Takže jsem se snažil všechny ty hry dohrát. Třeba hrozně dlouho jsem se vyhýbal Zaklínači 3, protože jsem neměl dohranou 1 a 2. A tohle by naštěstí zmizelo. Většinou se podívám na story, recap a podobně. Nicméně, ať nezapředávám a nezabršu někam, kam nemám. Jde mi o to, že už si fakt jako vážím toho volného času, takže když pařím, tak se snažím hrát něco, co je kvalitní, co je dobrý, co je propracovaný, co má skvělý příběh. Poslední dobou naštěstí světu gamingu ukazuje komunita to, že indie developeři a studia, který opravdu tvoří hráči a lidi, co mají rádi tu práci a co jsou gameři a co jsou passionate a mají prostě svůj styl nějaký a tak dále, tak dokážou vyrobit výtečnou hru. Vys prostě třeba série Kingdom Come Deliverance, Baldur's Gate, Expedition 33, nebo třeba teďka Crimson Desert. O tom bude, ne o té hře jako takový, ale okolo tohohle bych se rád dneska točil, protože v rámci vydání Crimson Desert, kde mám x desítek hodin nahráno a jsem pořád v základní lokaci, teď jsem to chvilku nehrál, ale strávil jsem v tom opravdu hodně hodin, tak jsem na netu našel hromadu článků o takzvaných Yellow Paint Gamers. A je to vlastně fantastický pojem, protože mně došlo, že spousta her nás opravdu vodí za ručičku a udělal mi to takový flashback zpátky do dětství, kdy když si vzpomenu, na čem já jsem vyrůstal, a jestli si to rychle můžeme projet, tak to byl PlayStation 1, 2, 3, 4, 5 teďka, byl to Xbox 360, bylo to dosácký PCčko, nikdy jsem nevlastnil GameCube, Gameboye, Nintendo, něco podobného, měl jsem jednou chvíli DSko, ale to mě tolik nebavilo. Ale v tomhletom jako systému jsem se pohyboval, takže nejvíc retro u mě doma byla PlayStation 1, takže hry jako Crash Bandicoot, Spyro a podobně. A ty už trošku byly takový, že vás trošku vodili a co vám odpustili, ale u známých jsem pravidelně na PCčku hrál různý retro hry, potom doma na dosáckém systému Wolfensteina, Duma, nějaký motorky, Formule, Olympiádu a tak dál. A spousta adventur, akčních her a podobných věcí v té době vám úplně jako neodpustili to, že jste to pokazili. Jo? Což znamená, že při nejlepším, když jste umřeli, tak vás poslali hodně daleko zpátky, až jste jako kopali nohama a fakt jste se tomu třeba 3-4 dny nevrátili. Jste si řekli, teď to v sobě mám, jdu do toho, nakopu tomu bossovi zadek a podobně. A v těch nejhorších případech jsem to třeba jako nevěděl, já jsem nebyl pořádně internet, abych si vygooglil, že ta hra mě prostě takhle podělá. A tak to byly permadeath hry, kdy prostě jste umřeli, tak byl konec. A fakt nebyla možnost nastavit easy, prostě jste hráli znova a jeli jste znova. A bylo to super, já jsem si myslel, že to je aktuální standard, že takhle to má být. A pak si právě vzpomínám, že jsem nasedl k nějaký hře, kde jsem umřel, třísk jsem s ovladačem a bylo kámo, já to nechci hrát znova. A ta hra udělala a byl jsem o 2 minuty zpátky se stejným počtem životů. A jsem si řekl, OK, tak to je dobrý, to je fajn. A není to dobrý, nebo respektive ano, je to dobrý, ale není to dobrý. Jde mi o to, že ty hry nám opravdu hrozně v dnešní době pomáhají, vedou nás za ručičku. Takhle já jsem po 10 letech přestal hrát teďka WoWko, protože je hrozně yellow paintový. Ten yellow paint je za mě skvělý pojem, protože to označuje třeba questmarky, které jsou žlutý, označuje to třeba, když si pustíte Horizon a chcete vylízt někam na stěnu a uděláte si takovýto vidění, že vidíte, co se okolo děje, tak vám to ukáže, kam můžete vylízt, nebo vám ukáže šipku, kam máte jít a tak dále. Tohle je to vodění za ručičku, který v mém dětství nebylo. Zároveň ale chápu, že to je součástí toho, že prostě
ty hráči vyrostli, mají práci, nemají tolik času a tak dále. Ale jde mi i o to, že nemůžete mít v oboje v té hře. Nemůžete mít žlutou barvu, tedy vodění za ručičku, a nemůžete mít shitty titul. Nemůžete mít asi špatnou hru. A v této kombinaci mi došlo, že hrozně moc opouštíme těm velkým studiím, jako je EA, jako je Ubisoft a tak dál, kdy opravdu dělají hry de facto pro hlupáky. A je to hrozná škoda. A teďka jsem to právě neodpustil ani Blizzardu, protože Vovko se stalo hrozně yellow paint. Všechno mi ukazuje, co mám dělat, všechno je snadný dostat, všude všechno zvládnete rychle. Pokud si počkáte, tak to, co grindujete 2 měsíce, tak můžete dostat během 1-2 týdnů, protože prostě musíte dohnat ten content, abyste měli stejnou šanci jako ostatní se dostat do posledního raidu a do arény a podobné věci. Takže vám to hrozně odpustí a je to kvůli tomu, že to cílí na víc lidí a spousta lidí prostě se nechce s tím babrat a je to prostě hrozná škoda. A naopak to ukazují právě tyhle studia, jako jsou za Clair Obscur, jako jsou právě za Baldur's Gate, jako jsou právě za Crimson Desert, kdy u Crimson Desert mi to přišlo nejabsurdnější, protože lidi byli schopní se na prvním puzzlu zastavit na 2 hodiny. Teď vám to tady to hlavně krásně ukazovalo to, že ty lidi ani nečtou. Vám vyjedou 3 řádky toho, co ta schopnost umí a co musíte udělat pro to, abyste ji mohli používat. Skip, kámo, ukaž mi šipku, kam mám jít a mám zmáčknout jedno tlačítko. Ne! Já jsem strašně rád, že titul jako Crimson Desert vznikl, že mají za sebou 5 milionů kopií, že se o to starají. Trošku mě štvou nějaké ty ústupky, kdy ustoupili v náročnosti, přitom vám dávají věci, které vás dokážou obživit a které si můžete připravit ve hře, abyste jich měli třeba 20, aby to bylo úplně pro každýho. Ustupují hrozně moc, nebo respektive ustupují dost na můj vkus, ale i tak je to hra, kde musíte trošku přemýšlet, kde musíte číst a já si právě s tím volným časem, který mám, vybírám ty tituly, které mi za to budou stát. A Crimson Desert je jeden z nich. Jsem přesvědčený, tam skončím minimálně s 200 hodinama nahráno. Jsem v nějakém 5. aktu, prozkoumám v okolí. Každou chvíli najdu něco, co jsem prostě nečekal, že tam bude. Ta hra vám přibližně ukáže, kam máte jít do oblasti, co tam plus minus máte dělat, ale musíte si to přečíst, musíte si to vyzkoušet, musíte si přečíst, co ty ability dělají, musíte se to naučit a tak dál. A to spousta lidí v dnešní době nedělá a proto jsou potom naštvaný a zbytečně bombardujou špatnýma hodnoceníma všechny tyhle ty skvělý tituly, který si to nezaslouží, jenom proto, že jim to neukázalo přesně, co mají dělat a nepoplácali to po zádech ve chvíli, kdy to podle návodu udělali. Takže shame on you, styďte se, protože používat mozek není nic neobvyklého a měli byste to dělat i ve hrách. Mě vůbec nevadí, pokud ta hra vás v nějaký náročnosti, v nějaký jednoduchý, já se za to skrývat nebudu, já většinu her teďka pařím prostě na easy a medium maximálně a že vás na easy jako vede a ukazuje, taky se tam potřebuji pomoct s puzzlem, taky se tam potřebuji ukázat cestu, pokud je ta hra dobře udělaná, pokud má dobrý systém boje, pokud má dobrý příběh, pokud vypadá dobře a jediný, co dělá trochu špatně, je to, že vám umožní checkpoint každých 30 sekund a plus minus každou chvíli vám ukáže, co máte dělat. Třeba God of War to dělal skvěle, když vám to trvalo dlouho, tak Atreus úplně řekl, kámo, možná bys mohl hodit šíp tamhle tím směrem. Jo, a vy už jste si pak jako řekli, OK, to dává smysl a pokračovali jste, takovýhle subtle hinty a podobně. To se mi líbí, když se s tím dobře pracuje. Ale hra, která vám prostě, kdybyste si zmáčkli, já nevím, tlačítko a odhrála se sama, tak to bude stejně, jako když budete hrát vy. Tak takovýhle hry nemají u mě úplně cenu. A krásně mi to otevřelo neurony a vzpomínky na to, jaký bylo dětství, kdy jsem prostě s vajíčkem, který skákalo po stromech, spadl dolů, přišel jsem o 3. život a byl konec. A minimálně 1 celou kapitolu, 1,5 hodiny progresu jsem měl po ptákách, nebylo to, jo, takže tohle, ne, že by mi chybělo, ale buď to ten titul musíš udělat dobře a mít tam tuhle mechaniku, anebo to udělají chytře a ať si ty lidi prostě najdou ty věci a tak dál. Absolutně jsem jako nepochopil ten hate, ten první puzzle nebyl těžký, bylo to snadný. Když nevíte, tak se podívejte na YouTube, spousta lidí před vámi už to odehrálo. Hrozně zbytečně mi došlo, jak tupá generace aktuálně může být, což je hrozná škoda. Je spousta jako hloupých lidí, kteří neumí nic jiného než nadávat a je to hrozná škoda a tak nějak tohleto video vzniklo. Chtěl jsem se to jenom popovídat a hlavně jsem chtěl znát nějakým způsobem
váš názor. Jak vy jste na tom, co paříte? Vadí vám, když vás ta hra vede za ruku a máte problém s nějakýma těma puzzlema, máte problém to odehrát? Já třeba se přiznám upřímně tady, ať začneme tuhletu komentovou sekci nějakým způsobem. Já miluju hry, které mají fantastický svět, který nabídne něco, že se pořád někde něco děje, které jsou dobře udělané, které vás nutí objevovat a tak dále. A já třeba nejsem soulsovej a já prostě radši tu hru skipnu a nehraju, než abych hodinu křičel a nešlo mi to. Už prostě nemám ty reflexy, nemám tu sílu se učit nějaký taktiky a podobně a asi bych v tomhle ocenil třeba trošku vodění za ručičku ještě víc. Takže já se přiznám, já jsem si stáhl mod do Elden Ringu, kdy nepřátelé byli o polovinu slabší a já jsem byl o polovinu silnější. A i tak mi to dalo zabrat. Ale vůbec se za to nestydím, protože ten svět a ten lore je neuvěřitelný. A teďka vzniká film a já jsem strašně rád, že jsem to udělal, protože mi to dovolilo poznat tu fantastickou hru. Kámo, když jsem vlezl dolů do podzemí a tam byla úplně nová mapa, která by vystačila na jednu samostatnou hru od Ubisoftu. Game changer. Elden Ring, skvost fantastický. Asi se jednoho dne krásně ještě pokusím tu hru projít i bez těch bolístek a tak dále, nebo jako respektive zkusit to odehrát tak, jak to výrobci zamýšleli, developeři. Předem se omlouvám, ale udělal jsem to a nestydím se za to. Bylo to super experience. Takže mě zajímá, jestli byste třeba něco takového udělali, jestli používáte cheaty nebo trainery, nebo jestli na to vlastně máte. Nestýďte se, je to naprosto normální, ale určitě kvůli tomu neházíte review bomby na hry, kde vlastně je to skill issue based. Je to jako váš problém a není to problém toho vývojáře. O to mi tady asi nejvíc šlo v tomhletom videu. Ode mě je to teda asi tuhle chvíli všechno. Fakt mě zajímá váš názor. Tohle je pro mě jako podstatný a důležitý, nebo respektive rád bych to věděl. Zároveň blížíme se, jsme skoro na 4800 odběratelích. Mockrát děkuju, jste fantastický, ty views na videích jsou boží, miluju vás, zbožňuju vás. A už máme myšlenou soutěž, budeme určitě dělat ještě video, jak začít s 3D tiskem, protože pro mě to úplně nový svět, respektive tisku asi 2-3 roky a fakt mě to baví a dám do soutěže svoji A1 mini, což si myslím, že není úplně špatná výhra, takže tiskárničku můžete vyhrát a jakmile se dostaneme na 5000 odběratelů, tak natočím to video a zároveň v tom bude i ta soutěž. Takže abyste se měli na co těšit, mějte se krásně, moc krát děkuju a zase příště u dalšího videa. Čauko.